Urologické oddělení Nemocnice České Budějovice má jako samostatné oddělení více než 60-letou tradici. Ročně provádí více než 5000 operačních zákroků a v ambulantní části ošetří více než 35 000 pacientů. Oddělení se nachází v nově zrekonstruovaném pavilonu Z, který pacientům nabízí příjemné prostředí. Nacházejí se zde dvě lůžkové stanice, které disponují 54 lůžky, dvěma pokoji intermediární péče, jednotkou intenzivní péče společnou s gynekologicko-porodnickým oddělením, které nabízí 10 lůžek vybavených pro monitorování pacientů bezprostředně po operačním výkonu. V pavilonu Z se také nachází ambulantní trakt. V ambulantní části vedle všeobecné ambulance poskytujeme i řadu odborných poradenství pro dětské a onkologické pacienty, pro pacienty s urolitiázou, pro pacienty s funkčními poruchami močových cest a inkontinencí a pro pacienty s poruchami erekce a plodnosti. Součástí ambulantního sektoru je pracoviště urodynamiky a pracoviště andrologie, které se nachází v přízemí pavilonu T1. Při léčbě dětských pacientů upřednostňujeme nejmodernější postupy při korekci vývojových vad genitálu a močových cest. Disponujeme nejmodernější 3D technologií a instrumentáriem pro dětské pacienty. U léčby urolitiázy neboli močových kamenů provádíme kompletní škálu neinvazivních či miniinvazivních metod na světové úrovni. Tyto zkušenosti předáváme českým i evropským urologům, kteří se u nás vzdělávají na pravidelných workshopech. Naše pracoviště provádí celou řadu operačních výkonů při léčbě nádorů ledvin, nadledvin, vývodných močových cest, močového měchýře, penisu, prostaty a varla. Rovněž provádíme operační výkony spojené s mužskou inkontinencí. Urologické oddělení pravidelně provádí laserové operace benigní hypertrofie prostaty. Lékaři urologického oddělení vykonávají své operační zákroky na oddělení centrálních operačních sálů, kde mají k dispozici dva operační sály pro urologii a také sdílí dětský a robotický sál. Tyto sály jim díky svému špičkovému vybavení umožňují provádět i ty nejsložitější urologické operace. V operačních technikách se stále více zaměřujeme na miniinvazivní, laparoskopické a roboticky asistované postupy. Současným trendem je centralizace péče o pacienty a multioborová spolupráce. Na trakt operačních sálů navazuje jednotka po anestetické péče, která je určena pro návrat pacientů na standardní lůžko po celkové anestetice. Urologické oddělení užívá i malý zákrokový sál centrálních operačních sálů, kde vykonáváme ambulantní operační výkony, které nevyžadují celkovou anestezii, jako jsou například vyšetření sliznice, močového měchýře, cystoskopie, biopsie, cílené biopsie prostaty a drobné chirurgické zákroky na genitálu. Urologické oddělení je na základě rozhodnutí Ministerstva zdravotnictví akreditovaným pracovištěm druhého stupně pro přípravu lékařů urologů ve specializačním vzdělávání. Dále akreditovaným pracovištěm prvního stupně pro přípravu dětských urologů. Získalo statut Centra vysoce specializované onkourologické péče. Je certifikovaným pracovištěm způsobilým provádět screeningová vyšetření v rámci populačního pilotního programu časného záchytu karcinomu prostaty. Úzce spolupracuje také s Jihočeskou univerzitou a podílí se na výuce posluchačů lékařských fakult. V současné době patří urologické oddělení k nejlépe vybaveným pracovištím v republice. Naším cílem je poskytovat našim klientům vysoce specializovanou urologickou péči v přívětivém prostředí prostřednictvím erudovaného a milého personálu.